Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na to, které společnosti nám budou od pondělí už 1. května ukazovat své výsledky za první kvartál roku 2023. Mnoho zajímavých společností, těch big tech společností z Ameriky, už nám své výsledky ukázalo, ale byly tam samozřejmě i další společnosti jako telekomunikační společnosti, Caterpillar, 3M a tak dále, i společnosti ze sektoru semiconductor jako ASML, Intel a tak dále, ale samozřejmě stále je co sledovat a já budu samozřejmě pravidelně upravovat a provádět výpočty vnitřních hodnot pro společnosti, které mi budou připadat zajímavé nebo je mám případně ve svém portfoliu. Chtěl bych se vás ještě zeptat, dnes jsem se pokusil upravit ještě hlasitost mikrofonu, takže bych vás chtěl požádat, zda už je ta hlasitost o něco lepší, nebo tedy se nic nezměnilo. Rozhodně vám doporučuji sledovat i partnera dnešního videa, investiční platformu Bullios, kde je plno zajímavých informací, co se týká světa investic. Pokud se vám toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like, pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a půjdeme na dnešní video. Půjdeme na náš tradiční screener ze stránky Earnings Whisper. Když se na ní podíváme, začínáme výsledky v pondělí 1. května. V České republice máme státní svátek, ale to tedy nic neznamená, co se týká Ameriky, tam se obchodovat bude normálně. Když se podívá na pondělí a pondělí před otevřením trhu, z těch známějších společností minimálně pro mě je to například společnost SoFi ze sektoru financí i vlastně investování. Dále jsou tady společnosti jako CNA, společnost Energy Group, nebo úplně zde dole je společnost Franklin and Templeton. Dále potom pondělí po uzavření trhu z těch známějších společností, když se na to podíváme, je tady například společnost MicroStrategy nebo například společnost Vertex. Potom v úterý před otevřením trhu už to bude rozhodně zajímavější. Vidíme tady společnost Uber, společnost ze sektoru farmacie, společnost Pfizer, kterou máme ve svém portfoliu a ty nám pěkně vyklesala pod $40, dokonce pod $39, takže bylo by super, kdyby ty výsledky nebyly úplně ideální a případně bych za ty prostředky, co mám připravený teďka, co jsem si vyměnil z českých korun zase na dolary, abych byl připraven, klidně bych velice rád přikoupil, i když ty prostředky mám připravený pro případný propad u společnosti ASML, ale uvidíme. Další společnost, tentokrát společnost ze sektoru energií, společnost BP, potom je tady společnost Marriott a další společnosti. Úterý po uzavření trhu z těch zajímavějších společností je tedy například společnost AMD, konkurent společnosti Intel, které se teď daří rozhodně lépe než společnosti Intel. Uvidíme, jak zasáhla menší poptávka po počítačích právě tuto společnost. Dále společnost Ford, uvidíme počet prodaných aut, jak to vidí dále s elektromobilitou a tak dále. Rozhodně jsem zvědavý. Společnost mám zastoupení opravdu nízké, jak jste mohli vidět v pátečním updateu portfolia, tak jako další společnosti, ale nakoupil jsem ji za levno a ta dividenda je tam opravdu velice pěkná. Dále tam máme společnost Starbucks, společnost Lumen, společnost Match Group, společnost Caesars a další společnosti. Ve středu před otevřením trhu je tu společnost ze sektoru taky farmacie, společnost CVS Health, potom je tady společnost YAMP, kde vlastně se skrývá pod tímto brandem více značek, například značka KFC. Dále tu máme společnost Barrick Gold, společnost ze sektoru vlastně těžařů zlata, potom je tady společnost Philips 66 a další společnosti. Ve středu po uzavření trhu z těch známějších společností je tady například společnost Qualcomm, společnost Solar Edge, společnost například Fastly, Etsy a další společnosti. Ve čtvrtek před otevřením trhu z těch známějších společností je tady například společnost Data
DOC, společnost ze sektoru farmacie, Moderna, společnost Peloton, které se dařilo hodně v covidu, velice pěkně se nám vyrostla, teď jsme opravdu na velice nízkých hodnotách, a potom například společnost opravdu ze sektoru opět energie, takže společnost Shell. Ve čtvrtek to bude asi nejzajímavější, budou tady výsledky nakousnutého jablíčka, a to společnosti Apple, takže uvidíme pohyb ceny až po uzavření trhu a potom tedy v pátek. Dále společnost Shopify, společnost Block, společnost Coinbase, společnost DraftKings, společnost Carvana a další společnosti, například i zde vidím společnost Booking Holdings. A v pátek před otevřením trhu z těch známějších společností je tady například vyhypovaná společnost skupinou Reddit, společnost AMC, to jsou vlastně ty kina. Potom je tady například společnost Warner Bros. Discovery. Bylo by super, kdyby výsledky byly skvělé, byl tam nárůst o 10% a já jsem konečně se dostal na nulu a prodal jsem. A potom například ještě z těch známějších společností je tady společnost Enbridge. To je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře. Rozhodně napište, kterou z těchto společností budete sledovat například vy, případně kterou společnost byste byli ochotní nakoupit, kdyby třeba ty výsledky nebyly úplně lichotivé, ale díváte se do budoucna na dlouhodobý horizont a ta společnost se vám prostě líbí a že tedy jeden kvartál, dva kvartály budou mít výsledky špatné, tak se zatím nic neděje, tak rozhodně napište dole pod video do komentáře. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, za což vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr, tak si ho nezapomeňte zakliknout. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky, přeji vám pěkný zbytek víkendu, pěknou neděli a budu se těšit u dalšího videa. Naschranou. There's a company behind every stock. If a company does well, the stock does well. It's not that complicated. People get too carried away. And first of all, they try and predict the stock market. That is a total waste of time. No one can predict the stock market. When I own auto stocks, I want to know what's happening to used car prices. When used car prices are going up, it's a very good indicator. When I own chemical stocks, I want to know what's happening to the price of ethylene. These are facts.